CS Film premiéra. Ale všechno zlý pro něco dobrý. Hrajete minigol? Jistě, ano. Mohli byste přijít třeba v pátek? To záleží na vás. Ambiciozní paní Novákové se líbí život určitých vrstev, pro které jsou rozhodujícím měřítkem peníze a majetek. Já jsem ti chtěla říct, že teď se zaměřím na tvoji kariéru. Prosím tě. Proto přinutí svého neprůbojného manžela k několika akcím, které jsou na hranici zákona. Ahoj. Hele, co bys tomu řekl, kdyby jsme si postavili vilu? Co? No podívej se, holky se za pár let vdájí. A přece jednou tadyhle v tom nebudeme bydlet 3 rodiny, no co ty na to, co? Vzestup rodiny na společenském žebříčku ale končí nezadržitelným pádem. A co seš ty? Necháváš se fotit vzhůru nohama? Děláš manželky jiným? Pořád někde lítáš? Já lítám proto, aby jsme z toho něco měli. Takže to ty lítáš za ženskýma, ty. Premiéra na CS Filmu v pátek 10. dubna ve 20 hodin.